Nejlepší český tenista současnosti Jirka Veselý a tradiční rubrika Podpásovka. Otázka od jednoho z našich diváků, který se ptá, respektive tvrdí, nevím, jestli to je pravda, to musí říct ty, že seš, řekněme, spíš zápasový typ než tréninkový typ. A na to se tedy váže otázka, jak si trávil lockdown, respektive nově vzniklou pandemickou situaci nejen v České republice, kdy se turnaje nehrály. Jestli to bylo plným tréninkem, nebo jestli to byly nějaké další činnosti, koníčky, kterým se zvěnoval, nebo jestli jsi si zašel na to pivo třeba. Tak ty jsi to vlastně všechno vyjmenoval. To se tady jenom cituju. Tak samozřejmě nějaký ten čas člověk nevěděl pořádně, co má dělat. My jsme tak nějak se udržovali, řekl bych. Trénovali jsme 3x týdně. Zbytek času jsem trávil s rodinou hlavně. Malá měla rok, takže tak nějak ty první krůčky, které dělala, tak u všeho jsem byl. Bylo to skvělý. Člověk se potom těžko vracel. A jinak jsem si chodil občas zahrát golfík, mám rád golf, tak jsem byl 3x-4x týdně na golfu s kamarádama a občas nějaký to pivečko. Kolik můžeš takhle vypít za víkend třeba piv, když je volno, maximálně? Tak záleží, jak, máš nějaký rekord, záleží jaká je žízeň. Rekord když je velká žízeň v létě třeba. Tak rekord tam nějaké je, jo? To číslo nebudu říkat, myslím si, že tak nějak. Je to dvojciferný. Je to dvojciferný? Není to trojciferný. Je to dvojciferný. Dvojciferný číslo. S dvojkou na začátku nebo s jedničkou? No, to už říkat nebudu. To už nebudu říkat. Dobře. Líbil se vám tento rozhovor? Pusťte si další ukázky z České uličky na kanálech O2 TV Sport.